Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešní pátek jsme na vaše četná přání, a to jak SMSková, tak i mailová, opět se Soňou zařadili diskuzní pořad, kde se budeme bavit o problémech, které zajímají nás i vás. Takže já tady dnes zase vítám vedle sebe Soni Zikmundovou. Soni, ahoj. Ahoj, Vladimíre. Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdravím vás od mikrofonu a moc mě těší, že tady mohu být s vámi a s Vladimírem. A protože to je diskuzní pořad s vámi, našimi posluchači, milými přáteli, tak od této chvíle můžete volat na telefonní číslo 731 720 756 do studia Veta. Tentokrát jsem telefon nezapomněl zapnout, je zapnutý, je naštrovaný mixážní pult, takže pokud budete volat, tak budete vzati. Dnešním tématem, my jsme se dohodovali, o jakém tématu bychom si dneska měli provídat. Vzhledem k tomu, že se tady už probíral 21. srpen 50. výročí okupace sovětskými vojsky především, tak ze zhora, ze zdola jsme to probírali, tak jsme se dohodli, že tentokrát se k tomu můžeme vrátit, pokud byste chtěli něco dodat nebo vědět, ale hlavním nosným tématem dnešního pořadu by měla být narůstající nenávist mezi lidmi. A ta nenávist se projevuje především na sociálních sítích. A teď nemám na mysli pouze ty sociální sítě, například diskuzní pořady na našem svobodném rádiu a následné diskuzi, ale všeobecně na Facebooku, na různých mainstreamových, na YouTube, v různých mainstreamových serverech. Když se tam podíváte do těch diskuzí, tak tam kromě několika diskutujících, kteří uvádějí argumenty věcně a racionálně, tak se to většinou strhne a zvrtne a zvrhne v bohapusté nadávání, nenávist, urážení, dehonestaci. Je to fenomén současné doby. Soni, jak na tebe působí právě tento problém, s tím, že si lidé na těch diskuzích neustále nadávají? Tak je to takový úkaz hrubnutí celé společnosti. Vladimíre, já jsem hrozně ráda, že tady s tebou sedím a že můžeme na toto téma se bavit s našimi posluchači, ale ještě mi dovol, protože všichni víte, že vám načítám zprávy a také po tomto pořadu, po skončení, uslyšíte zprávy od Terezy Spencerové, ale mám tady jednu aktualitu, která mě skutečně zasáhla. A je to také o obrovské nenávisti, protože dneska zemřel Alexandr Zacharčenko. Zemřel při teroristickém útoku. On byl v centru Doněcka v kavárně Separ a zde došlo k výbuchu nálože. Šéf Alexandr Zacharčenko zemřel při převozu do nemocnice. Spolu s ním byli zraněni další tři lidé, včetně ministra daní Alexandra Timofejeva. Ve městě je vyhlášena mimořádná situace, bezpečnostní opatření, některé ulice byly uzavřeny a také bylo zadrženo několik ukrajinských diverzantů a lidí na ně napojených. Takže to je jenom ode mě právě důkaz toho, jaká nenávist tady existuje. Já bych k tomu dodal jednu věc. Nedávno si Soňo četla, tak v první řadě, ty jsi řekla, že zase bych se vrátil k tomu, co jsi řekla, že tady seš ráda, že tady se mnou dneska sedíš, tak já musím říct, že já jsem rád, že tady sedím dneska nejenom ve studiu, ale že spolu sedíme neustále pořád. Tak to je první věc. Děkuji. A nejenom v tomto pořadu, nebo v jiných společných pořadech. A teď už se vrátím k tomu tématu. Jestli se pamatujete, vážení přátelé, tak není to tak dlouho, co tady Soňa v pořadu komentované zprávy četla informaci o tom, že se ukrajinský ministr války, abych tak řekl, holedbal, že
že zintenzivní boj proti těm separatistům, jak to nazývají, tedy do Doněcku a Luhansku. A samozřejmě, že tato diverzní akce je výsledkem toho, co on tam tehdy říkal, a Sonja to tady četla. On, ten Kyjev, teď bude dělat všechno možné pro to, aby co nejvíce znejistil, zastrašil doněcké obyvatelstvo. Ale jak jsme slyšeli ze slov Ivana Kratochvíla, který tam každoročně jezdí, tak se domnívám, že se jim to nepodaří a takovýchto obětí té nenávisti Kyjeva už tam máme více. Včetně našeho pana Stejskala. Já se domnívám, že ta celá akce bude kontraproduktivní a že je tam dost vlastenců, kteří na Zacharčenkovo místo nastoupí. A naopak lidi to sjednotí a zocelí a určitě budou dělat všechno pro to, aby zaprvé pochytali diverzanty. Ono je to velice těžké je rozeznat, protože oni mluví rusky, oni se tam vetřou a nějaký čas tam pobývají. Ale domnívám se, že to neporazí Doněckou republiku. Myslím si, že by bylo docela dobré, kdyby ty dvě republiky, jak Luganská, tak Doněcká, kdyby se spojily a sjednotily, mají konec konců stejné zájmy. Je to zbytečně takhle rozpolcené a byly by určitě údernější. Takže to já se domnívám, že sice to je obrovská rána, protože Alexander Zacharčenko je bezesporu, nebo byl bohužel velká osobnost. Vůči síla. Vůči síla. Ano. Ale jsou tam i další bojovníci. Ano, vezměme si to už do historie, když půjdeme. Tak vždycky, když jeden velký vojevůdce přišel o život, tak nastoupil mnohdy další a někteří z nich byli ještě úspěšnější. Ať už se jedná o Hamilkara, jeho syna Hannibala, který, jak známo, se slony přešel přes Alpy a obléhal Řím, známé heslo Hannibal ante portas. Takže já jsem přesvědčen o tom, že v Doněcké republice jeho místo zaujme stejně statečný, stejně odhodlaný a stejně, řekl bych, charizmatický člověk, jako byl Alexander Zacharčenko. Čest jeho sláva. Ano, a zase bych, protože vím o tom podle Facebooku, že nás poslouchají i posluchači z Donbasu nebo z Luhanska, dokonce mi jedna posluchačka z Luhanska občas napíše mail o tom, jak to tam vypadá. Naštěstí teda to píše latinkou, takže to nemusím luštit s azbukou, i když i tou azbukou jsem schopen to přečíst. Tak jsem přesvědčen o jedné věci, že stejně, a teď se vracím do doby o 50. zpátky, stejně jako pro nás 21. srpna to byla tragédie, národní tragédie všech vlastenecky smýšlejících lidí a byla to většina národa, tak tato tragédie nás sjednotila a v podstatě to vydrželo celé dva roky, kdy ten národ vzdoroval okupantům i těm kolaborantům, kteří potom vystřídali ty představitele Pražského jara. A teprve až tuhá normalizace, tuhé příkoří tuto jednotu toho národa rozdrobili. Takže já věřím, tak že národ toto, se stal nebude, pasivním. Toto nebude situace v Donbasu. A de facto 20 let to ve všech lidech bylo. Až do roku 89, kdy asi spousta z nás očekávala, že to Pražské jaro, že se vrátí a že tady nastane podobná situace. V 89. roce určitě by lidé nehlasovali a nezvonili klíčem pro to, co je tady dneska. Bohužel, a teď musím říct bohužel, a v tom se třeba, jak jste si jistě všimli, liším od kamarádky
skvělé kamarádky, skvělé ženské, statečné ženské Lenky Procházkové, protože já na rozdíl od ní jsem četl ty materiály, které nás v té době, kdyby se to pejvalo nezalazilo, tak tam přesně takhle to bylo popisováno, to, co udělali oni v tom 90. roce. Vždycky jsou zneužiti lidé. Vždycky, přesně tak. A ten terminus technicus, národ by to nepřipustil, národ by to připustil, protože by nemohl nic dělat. V té době sice měl část národa zbraně, mám na mysli teďka lidové milice, byly to vojenské, dneskenší terminologií, vojenskou terminologií by to útočné pušky. My jsme tomu říkali samopaly, ale většina těchto milicionářů by pravděpodobně, nemůžu říct, protože teďka mluvíme jenom akademicky, pravděpodobně by se na nějaký odpor proti tomu, co tady na nás chystali, nezmohla. Takže to byl jenom takový příměr. A jenom, ale byla to určitá podpora, že? Byla to podpora. Takže to bylo tak. A teď se vrátíme do současnosti. Já o tom budu mluvit v pondělí v pravidelném pořadu podrobně nad dopisy posluchačů. A teď se tady jenom zmíním o tom, kam až vede nenávist a proti svobodnému rádiu a strach ze svobodného rádia, které uvádí věci na pravou míru, uvádí fakta a které je... A které mnoha, nezapomíná. A nezapomíná a mnoha lidem leze na nervy. Představte si, Aeronet.cz dnes zablokoval přístup všem lidem pracujícím ve svobodném rádiu, tedy jak Martinu Dukátovi, Soně Zikmundové, Vladimíru Kapalovi, Ivetě Richtaříkové, Pavlu Matějkovi. My se na články Aeronetu od dnešního dne nedostaneme. Taková bolševická cenzura. Já jsem kdysi hovořil, a naši věrní posluchači svobodného rádia si to jistě pamatují, že jsem chtěl zvát do rádia, to bylo v době, kdy byly ve fóru demonstrace, kdy jsme dělali přímé přenosy z demonstrací, kdy jsme věřili, že ty demonstrace, takové ty pětitisícové, jednou přerostou v ty demonstrace, které by měly smysl, to znamená statisícové. Takže jsme sem zvali předsedu SPRČ, ČSR, pana Sládka, a já jsem s ním hovořil tehdy a taky jsem to říkal v rádiu tady a on mi řekl, že jsem přijde s tím, ale že napíše otázky, které musím pokládat. To znamená, že on si chtěl udělat rozhovor sám se sebou. PR-ko. Jo, a já jsem mu říkal, no to já se budu ptát, na co uznám za vhodné, včetně vaší cenzorské minulosti. Protože, a to už naši posluchači mladších ročníků nevědí, protože pan Sládek byl za komunistů hlavním cenzorem Československé socialistické republiky. A tam se cenzurovalo všechno. Dokonce texty písniček, texty článků, všechno. A podívejme se dnes. Tak my už jsme v té době věděli, že pan Sládek je politická mrtvola, že to byl jakýsi záchvět, že se stavěl do role vlastence a on je docela dobrý rétor. Je. Takže spousta lidí ho poslouchala. Je to člověk vzdělaný, ale bohužel jeho minulost a jeho praktiky, které prováděl po té, co v době fungoval, politické činné ano, služby. To znamená, že byl ve sněmovně, tak ty byly natolik, bych řekla, že ho onálepkovali, že on už nemá šanci se jakkoliv prosadit. Navíc já jsem si pana Sládka vážil v té době z jednoho prostého důvodu, protože Václav Havel by býval nebyl zvolen již na po čtvrté prezidentem České republiky, protože kdyby pan Sládek byl přítomen, tak by jeho hlas a
kvórum nutných hlasů by nestačilo. No a tak se za vymyšlené a skonstruované obvinění ocitl na 48 hodin ve vězení a čerte, tady máš kropáč, zrovna na ty dva dny, kdy se hlasovalo o prezidentu Zemanovi společná schůze sněmovny a senátu. A samozřejmě ten hlas chyběl a pan Sládek potom byl propuštěn, aniž by byl obviněn. Takže tady aspoň vidíme, jak demokratické praktiky vládnou po roce 89 v České republice. A není se co divit, že stejně tak, jako tyto praktiky provozují vedoucí činitelé státu, tak naprosto stejné praktiky provozují i obyčejní lidé na těch diskuzích. Vážení, je to něco neskutečného, co tam čtete. Tam někdo napíše na té diskuzi, a na jakékoliv diskuzi, jenom o něco jiný názor, než má většinová společnost na tom serveru. A rázem se z něj stane komunista. A rázem, ano, zaprvé je to buď takové nesmysl, oni ti sluníčkáři a ta havlerka, jak říká pan Keller, tak ta Koller, abych, ježišmarja, Keller. Ne, tak ten Koller, pan Martin Koller, tak havlerka, tak okamžitě bez znalosti faktů, bez znalosti historie, bez jakékoliv znalosti toho člověka označují naprosto nesmyslně, buď jako pravicového extremistu, xenofoba, komunistu, což se navzájem naprosto vylučuje, a používají tam slova, která by měla co nejvíc zranit toho, kterého člověka. No. Všechny ty příspěvky mají jeden společný moment, a sice neobsahují žádná fakta, jenom spoustu strašně zlých slov. A další věc tady, například 5. září bude mainstreamový Český rozhlas uvádět interaktivní hru o tom, jak se vyrábí fake news, o dezinformacích. Bude tam parodovat všechna vlastenecky smýšlející média a servery, a posluchači tam budou moci přímo do toho pořadu, jak jsem se dočetl, volat, jak by dezinformovali a manipulovali s posluchači a s lidmi. Je to další Goebbelsovský trik toto. Ale hlavně to jsou už připraveni lidé, no samozřejmě, kteří budou mít určité otázky, prostě jedou podle notiček, je to všechno připravené, takže o nějaké skutečné diskuzi na nějaké dané téma, kde by se dobrali a kde by byly třeba zastoupeny obě strany, a aby se tam vytvářela. Ne, tady bude jedna pravda, jedna jediná pravda. Další taková záležitost je, já jsem byl, Soňo, ty to víš, označen různými, já jim říkám pseudovlastenci, lidmi, že rozdělují alternativu. Já nevidím tady alternativu, já tady vidím jenom dvě politická uskupení, takhle možná neznám všechna, ale ty, která znám, tak dvě politická uskupení, s jejichž programem se víceméně stotožňují. A pak jsou tady další takové, jak tomu říká Tomio Okamura, pidi strany, kterými nechce hovořit. On říká, já přece se nebudu spojovat s nějakou straničkou nebo hnutím, kde má 30-20 příznivců, to nemá vůbec žádný smysl. A které mají ale hlavně své požadavky. A ty mají požadavky samozřejmě. Tak, že to rozděluji. A je to naprostý nesmysl. Ani jeden z těchto lidí mi nedokázal odpovědět a tázal jsem se jich zprostředkovaně všech. Proč, když se jedná těmto takzvaným alternativním silám o sjednocení alternativy, proč pro Boha šli do voleb, parlamentních voleb v loni na podzim, když předem museli vědět,
že nemají sebemenší šanci se tam dostat. Kdyby se jim opravdu nejednalo o osobní zviditelnění se, osobní prospěch, tak by do voleb nešli, spojili by se své síly, tedy s hlasy svých voličů, a volili by jedinou stranu pronárodně cítící, pronárodně se chovající a pronárodně bojující ve sněmovně, a to je SPD, a volili by ji. Těch hlasů, které byly rozčleněny do těch, já nevím, 25 straniček, dělali téměř 7% bez nějakých desetin. Kdyby opravdu se těmto lidem, kteří neustále řvou o spojování alternativy, tak kdyby opravdu chtěli spojit alternativu a dali ten hlas SPD, tak by SPD byla druhá nejsilnější strana, měla by přes 40 poslanců. A to by byla tak sakra, tak velká síla, že by se s nimi muselo jednat daleko jinak, než se jedná, když má 22 poslanců. Určitě by mělo SPD daleko lepší vyjednávací podmínky. A daleko silnější pozici v opozici. Jenomže to tito lidé jaksi neumí pochopit. Oni si to spojování alternativy spojili s tím, že by byli napsaní na volitelných místech na kandidáce SPD, aby se po jménu tohoto hnutí a Tomio Okamury vysplhali k placeným funkcím. Máme tady jeden konkrétní případ. Povídej. To byly volby krajské, kdy SPD šlo do koalice s SPO s tím, že tam byl vlastně takový zip. Ano. To znamená jeden člen SPD, jeden člen SPO, a oni skutečně SPO uspěli. Mají své zastupitele. Mají stejně zastupitelů krajských jako SPD po 15. A protože jim to velice stouplo ego, tak se zřejmě domnívali, že to byli právě oni, kteří způsobili to, že se Tomio Okamura dostal, nebo dostal takový výsledek. Ano. Tak tomu říkám já ztráta sebereflexe. Ale ty si neřekla to B. Oni totiž před panem Velebou, před parlamentními volbami přišli, bohužel na informaci pana premiéra, prezidenta Zemana, který jim to na sjezdu SPO poradil. Poradil, ale my už jsme věděli, že SPD s nimi nepůjde do parlamentních voleb, protože hned po volbách krajských Tomio Okamura říkal. A říkal to i tady v rádiu. A říká to ještě před těmi volbami. Jestli se pamatuješ, tak jsme se tady o tom bavili. Ano. Ještě když nám tady visel ten plakát na krajské volby, a Tomio říkal, ano, my jsme se domluvili, že půjdeme společně s SPO do voleb, krajských voleb, ale do parlamentních voleb jde SPO samotné, a tehdy prohlásil Tomio Okamura, protože SPD je hrdá a sebevědomá, teda hrdé a sebevědomé hnutí, tak nepůjde s nikým. No a teď se ze strany SPO, které samozřejmě získalo 0-0 nic, tak, nemělo šanci. Tak se ozývaly takové hnusné útoky právě ze strany pana Veleby. Veleby. Takže já už jsem ztratil vůbec chuť pana Velebu k nám vzát do rádia, protože bych ho musel grilovat a přece jenom k jeho věku bych to nechtěl dopustit. Tak my už jsme ho tady měli jednou, měl si s ním rozhovor a myslím si, že to nebylo nic přínosného. A ty tady máš SMS-ku? SMS-ku. Neslyšeli jste, jak VK mluvil o SPD? Docela zajímavé. Vladimír Jirásek z Pardubic. Slyšeli, pane Jirásku, minulý týden o tom hovořil, co mluví teďka, nevím. A někteří posluchači mi to dokonce sestříhali a poslali mi to mailem, protože já vysílám, tak to nemám čas sledovat a ani chuť to nemám sledovat. A já jsem se k tomu vyjádřil v pondělí a já to tedy zopakuju jenom v krátkosti. Já jsem přesvědčen o tom, že pan VK a Ironet.cz je nastačený.
A řeknu proč. Já jsem se nedávno bavil s vysokými policejními důstojníky a ptal jsem se jich, zdali lze utajit takhle veřejně vystupujícího člověka po Skypeu identita, zdali lze utajit veřejně prezentované stránky. A ten policejní důstojník, a byl to velmi vysoký policejní důstojník, se tak schovývavě usmál a řekl, pokud by BIS potřebovalo, tak takového člověka má zjištěného do půl hodiny. Takže o to se vůbec nejedná. Samozřejmě, že by se dal velice jednoduše zjistit, ale víš, on vlastně z toho těží, z toho, že je jaksi tajemný a že vystupuje, nebo že žije v Německu, že je vlastně insider a na to lidé slyší. To už vždycky tak v dějinách u nás bylo, že lidé v Čechách, v té kotlině, upřednostňují právě takové cizince, nebo to cizokrajnost. Prostě jim to imponuje. Zřejmě máme malé sebevědomí. Za prvé máme malé sebevědomí a za druhé máme slušnost. Ty to víš moc dobře, že ještě před tím ukončením spolupráce pana VK s námi, se Svobodným rádiem, tak půl roku jsem vždycky na konci opravoval jeho manipulace, uváděl jsem to na pravou míru a půl roku jsem tvrdil, že to chci s ním skončit, že mě to nebaví, že to jsou manipulace. Ale jenom proto, že to byl velice sledovaný pořad, byl zhruba trojnásobně sledovaný, než je sledovaný teď na tom druhém rádiu, tak z toho důvodu jsem nechtěl naše posluchače o to připravit. Nicméně i to bylo vidět z těch telefonátů, jak tam potom psali lidi SMSky nebo volali. Pane Kapal, kdybyste na konci toho té hodiny vždycky neuvedl ty věci na pravou míru, tak bychom to snad ani neposlouchali. Je pravda, že jeden ten dovětek, nebo to nebyl přímo dovětek, to bylo myslím uprostřed pořadu nebo ke konci, když jsi se vyjádřil, tak vlastně se použil potom jako znělka. Pošli to dál. Ano. Ano, ano. Takže takhle nějak to tady je, pane Jirásku z Pardubic. A to, co tam říká dneska, nevím. Ale každopádně vysvětlím. Lidé, kteří takhle, každá tajná služba dělá takzvané kouřové clony. Každá tajná služba vysílá své pracovníky, kteří se snaží proniknout do prostřed, do struktur té druhé strany, která je proti. A tam působí buď dvěma způsoby. Za prvé to rozloží, veřejně to rozložuje, například tím, že pořvává, jako se to stalo v Brně, a volá se policie. Mimochodem o panu Kamilu Papežíkovi budeme hovořit s nikým jiným než s předsedou a v pondělí, a to anoncuji, prosím, v pondělí od 19 hodin je tady pořad s předsedou krajské organizace SPD, panem poslancem Janem Hrnčířem, který jediný nám řekne přesně, co se dělo, kde to mělo původ a jaký to má smysl a důvod toto činění. A jsme zase u toho. Tady si někdo přečte něco, vytáhne si z něho to, co se mu hodí, a to použije jako fakt. A řekne jenom polovinu pravdy. Vemte si, že v tom minulém týdnu, jak mi to poslali, jste vy, někteří posluchači, takový sestřih, tak moderátor toho pořadu tam četl vyjádření toho pana Papežíka, ale už tam nepřečetl fakta. A to, že pan Papežík měl na sebe v době, kdy tam byl v SPD, tak měl na sebe exekuce, musel vyhlásit osobní bankrot, tedy insolvenci, a
A jsou tam ještě další věci, které nemáme ověřené. Tuto věc máme ověřenou, protože na můj přímý dotaz na Facebooku, a je to uložené, takže se to nedá zpochybnit, se mi řekl pan papežík, a já to budu citovat teď, prosím. Ano, měl jsem dluhy, požádal jsem o insolvenci, osobní bankrot, chodím do práce a dluhy splácím. Vážení, umíte si představit, co by z SPD udělal mainstream? Já ti to řeknu, trhací kalendář. Trhací kalendář, přesně tak, Soni. Kdyby se dozvěděl, že tam má člověka, který by měl rozhodovat o hospodářství a zákonech a sám si nedokázal ukočírovat vlastní život, každá strana, ty to víš, že já se o tu politiku zajímám dlouho, každá strana, která šla nahoru, tak se na ní nabalují různé skupiny, já tomu říkám, ono se tomu říká lobbysté, já tomu říkám hajzlové, kteří chtějí při zvedající se popularitě a tedy významnosti té strany pro sebe uzmout co nejvíce výhod a především finančních. A každá ta taková strana se s tím musí vypořádat a má ve svých stanovách institut vyloučení. Právě proto. Já si pamatuji, když šla nahoru ODS, takže musela ze svých řad vylučovat ty největší lapky, kteří tam šli jenom proto, aby na nich participovali hlavně prachy, různí developeři a různí tyhleti lobbysti. Dokonce se tam hlásil člověk, který měl velmi, a to si poslechni, ten měl velmi zajímavý podnikatelský projekt. Já jsem s tím člověkem mluvil, protože se chtěl dostat potom i napojit i na nás, jako ve městě. A vyhodil jsem ho samozřejmě. Ale on se nacpal do ODS s tím, že chce od ODS získávat informace o vypisovaných grantech předem. Ne, aby se toho zúčastnil. A já říkám, a co by vám to bylo? A on povídá, no já si zjistím z veřejně dostupných zdrojů všechny zájemce o ten, který grant a nabídnu jim, že za určitý obnos jim zajistím ten grant, že dostanou. Ano, informace. Zakázku od města třeba, že dostanou. Ano. Jo? A oslovím všechny. S informacemi se dá velice dobře obchodovat. Já říkám, no a co řeknete těm? No já jim řeknu, že nechci žádný peníze. Že chci peníze, tu provizi, až teprve, když tu zakázku dostanou. A protože oslovím všechny, no tak vždycky to některá firma vyhraje a já ty peníze dostanu. Takže takovýto lidé se spalí i do ODS. Spekulant s informacemi. Spekulant s informacemi. Bylo to celkem šikovně vymýšleno. On se měl dobře, ten člověk. Ano. Vždycky někdo vyhrál. ODS se, to, já jsem to potom, když jsem se to dozvěděl, tak i, já nemám rád svinstva. A tak jsem oslovil tehdy Petra Tluchoře, to už byl druhý muž ODS, číslo 2. A říká mu, hele, tady ten člověk dělá tohle a tohle a bude ti hovořit s těma lidma, aby získal ty informace. No ten koukal jak z jara. No a samozřejmě ten člověk okamžitě byl vyloučen. Jenomže na rozdíl od lidí z SPD, v té době nebyl rozeběhnutý Facebook, internet ještě tak dál, tak on zalez a byl rád, že je rád. A takže z ČSSD, když šlo nahoru, totéž. Já si pamatuju, že už totéž bylo s Unií svobody, když začala Unie svoboda. S věcmi veřejnými lidi, tam jsem s takovými stále lidmi... Stále stejný scénář. Jsem mluvil moc. A tito lidé, když jsou vylučováni a jsou, prosím vás, to v řádu jednotlivců, já mám dojem, že mi Tomio říkal, že se jedná snad o 4 nebo maximálně 5 lidí z 12 tisíc nebo 13 tisíc, tak z toho tyhle ty lidé udělají humbuk, no a samozřejmě se toho chytnou média, které jsou proti všem národověckým stranám po celé Evropě
A tyto lidé dostávají prostor a potom se toho chytnou různí manipulátoři a viděli jsme to v loni před 3 dny před volbami, jak se tam aféra s vylučováním podobného člověka naprosto se zamíchala data, fakta, jenom aby se uškodilo SPD. Jo? Jediné straně, která dokáže prosazovat skutečně národní zájmy. Přesně tak. A to jsou vlastenci. No. Potom, když uspěli, tak se ten týž člověk zase začal tvářit, jakože radí, aby jim pomohl a tak dále. Teď je před velmi důležitými komunálními a senátními volbami a protože tehdy 3 dny před volbami to nemělo takový význam, protože ten člověk překombinoval, ono totiž 3 dny před volbama se to nedostane tolik mezi lidi, nediskutuje se tom, není na to čas. Jo, tak si to uvědomili ti lidé, kteří tohleto plánují. No a teďka vylezli s něčím podobným, samozřejmě ale měsíc před volbami, aby se to diskutovalo. A zase proti SPD a zase ten týž člověk. Ano, předtím to byl pan Kopal, teď je to pan Papežík. Jo, a jsou tam ještě další jména, já je tady nebudu jmenovat, ale jsou tam taky další jména. Dokonce tam je jméno dámy, která jenom díky svému jménu byla překrouškovaná, vykrouškovaná, neuspěla, no a teď kope kolem sebe jak šílená. To jsou další, dokonce se tam psalo na mainstreamu, jestli pan poslanec Kohoutek se dostaví před soud. A pak jsme se tady dověděli od předsedy hnutí Tomio Okamury, že pan Kohoutek podal trestní oznámení na jakousi paní Líbalovou, to jméno prohlásil Tomio Okamura, tak ho můžu opakovat, která tam lže a prezentuje z nějakých osobních nebo já nevím, jakých důvodů prezentuje lži a urážky, takže se to bude řešit až u soudu. Tak aspoň vidíte, jak se manipuluje a jaká zloba mezi těmi lidmi je. Já jsem zvědavá, jestli zase dojde k avizované, jako u minulých voleb ze strany pana VK, jednalo se o bombu. Zveřejním bombu. Takže uvidíme. Ano, ano. Ale on teďka prosazuje jinou stranu a tam vždycky musíte hledat, co zatím je. V tomhle případě tam jsou nějaké osobní zájmy. On teďka, co jsem slyšel, tak prosazuje zájem národní demokracie. A zase, on pan VK si hraje na insidera, všechno ví, ale já nevím, jestli někdy jednal osobně s panem Bartošem, já ano. Já jsem mu dokonce pomáhal při stanovách a podobně. Seděl jsem s ním několikrát a ty jsi svědkem, že jsem přišel a říkal jsem, je to jemný, kultivovaný kluk, který by měl budoucnost. Potom se v podstatě projevil tak, že se rozštěpila ta strana, část z těch lidí odešla a jak bylo vyjádření jednoho z těch místopředsedů, tak odešel proto, že nemůže souhlasit s antisemitismem a nahnědnutím té strany. Takže máš pravdu, mě se opravdu Adam Bartoš velmi líbil, ale mám z jeho chování takový pocit, že je to neuchopitelný člověk, že nevíte, co řekne příště nebo jak se zachová. Takže je to osoba, která třeba je schopná, je velice inteligentní, ale bohužel ty jeho činy jaksi nejsou v souladu třeba s tím, co jsem slyšela já. Pan Adam Bartoš je Jekyll a Hyde. Když jsem s ním seděl na těch schůzkách, tak to byl skvělý člověk. Já jsem z ní byl nadšený, říkám, ano, mladá krev. Mladá vlastenecká krev, potřebujeme, protože my starý už ano, tady dávali jsme své naděje pro něj. A najednou on začal zveřejňovat naprosto opačná a rozporuplná vyjádření, než co jsem se s ním bavil. Nevím, teda mám určité informace, ale nebudu o nich hovořit, protože jsou osobní ty informace, takže těžko ho zařadit. A já se taky domnívám, že stejně jako je naprosto nevolitelné uskupení ANS, kde dokonce jedného
jeden čas, nevím, já už se o to nezajímám, ale byly tam i Národní obroda, která prosazovala zrušení Benešových dekretů, tak ta tam taky byla. Tak toto uskupení, to je také uskupení na naplnění ambic jednotlivých ambiciozních lidí, kteří se derou na světlo světa. Zdí se tomu říkalo, že se cpou do světla ramp. Ano. Tak já jsem se teď dozvěděla, že v Iráku byly volby a že se tam zřejmě do vlády dostane strana, která to vyhrála, to je prošítská strana národní a také komunisté. Tak jsem si vzpomněla na paní předsedkyni Vítovou a říkala jsem si, třeba tam bude mít také nějaké příbuzné. Že? Ano, ona měla bratra komunistického prezidenta za muže, ano. Tak vidíš. Třeba tam... No nevím, jestli letadlem teď budou pro ní lítat. To taky nevím. Jinak, vážení posluchači, máte možnost volat. Tento pořad není o tom, že si tady povídáme jenom my dva se Soňou, ale je taky pro vás. Vy jste tehdy psali po tom minulém pořadu, že je to dobré, když můžete se zapojit a dávat nejenom podněty k další diskuzi, ale i názory, otázky. A tady právě můžete svůj názor projevit, protože když jsou tady hosté, tak nemám rád dlouhé povídání, protože to považuji za urážku těch hostů. Tady je dobrým tématem právě ta nenávist na těch sociálních sítích. Určitě máte všichni své zkušenosti tak... s tím, že jste něco zveřejnili a pak se vám tam objeví jedinci, kteří vás dehonestují. No. Takže znova... Osobně 7, napadají. 731-720-756. Volejte, protože my jsme pořad... Máš to zapnuté? Mám to zapnuté, mám to i tady. To je to všechno v pořádku. Teď si ještě zkusím. Důvěřuj, prověřuj. Ještě zkusím, jestli nejsem vypnutý. Tak technika občas zazlobí. Vladimír to zkontroluje. Je to v pořádku. Je to v pořádku, výborně. Takže... Je to jenom na vás, že se nevolá, je to jenom na vás. Protože pokud byste se nezapojili do tohoto diskuzního pořadu, protože se to jmenuje diskuzní pořad, že se diskutuje s posluchači, no tak bychom to potom Vladimíre, už nedělali. Tak já se tě zeptám, kdo si myslí, že tu nenávist vyvolává? Proč je tady tolik nenávisti? Čím to začalo? Nenávist tady je programově. Začalo to v podstatě hned po revoluci. Tak máme tady ten telefon, Pepa ze severu, nesklamal. Výborně. Pepo, já vás zdravím. Dobrý večer, Pepičko. V pořádku, zdravím. Funguje to. Já měl strach, že nám nefunguje technika, funguje. Všechno je v pořádku, všechno je naprosto v pořádku. Nevím, kde jsou ty posluchači, jak jsme nás říkali, oni se stydí, nebo... Oni se rozvolají, nebo... když už tě teď slyšeli, Pepičku, tak. Ty seš první a neseš ten prapor, tak teď se to rozvolá. A co ty, měl jsi zkušenosti? Já patřím sem, tady ty večery, anebo prostě celkově ty léta s vámi, to je neskutečná porce pravdy a nic než pravdy. A opravdu to je, to člověk, právě jsem chtěl říct, že člověk, když pookře a tohle, tak se oklepe a dokáže uvažovat. Protože oni si to nechtějí přijmout. Oni to ví někde v jádru svýho těla, to vědí, že je něco špatně, ale myslí si lidé, že ono to nějak dopadne. Bez nás, o nás. Tak to bylo vždycky. A takhle jsme nalazení. Ale takhle to nikdy přece v historii nebylo. Jestli takhle myslí ty lidé, tak mě je jich líto. Já se jim to snažím vysvětlit vždycky. Prostě, že to takhle nejde přemýšlet. Protože... Doplňte mě teď, no. Já se tě zeptám, prosím tě, ty hodně, jsi hodně na Facebooku a vidím tě tam často. Jak ty reaguješ na nenávistné komentáře? Setkáváš se s nimi někdy?
Já se setkávám velmi často a reaguji vtipem. Ano. Jo, reaguji vtipem na ty nenávistníky, ale slušně, nepoužívám vůbec taky. Je pravda, že měl jsem období, protože jsem pořád mladý člověk, a je pravda, že třeba před 10 lety jsem měl období, kde jsem ty prostý slova používal. To je dnešní mládež. Ale oni se už dneska nemají ty zábrany. Dneska už oni nemají zábrany, kde vlastně to končí. Hmm. Jo. Ono se to pro ně stalo normou. Ano, oni nemají, prostě oni můžou v tom pokračovat dál a dál a pak se dějou tyhle ty zvěrstva okolo nás. Ano, je toho kolem nás spousta. Tak, dobře. Dičko, děkujem za zavolání. Já jsem rád a doufám, že pozbudím posluchače Svobodného rádia taky na nějakou konverzaci k vele úspěšným lidem a srdcařům na Svobodném rádiu. Děkuji. Ale i všem srdcařům. A všem srdcařům. I včera třeba paní Lenka, že jo, tak a to včera, kdo si poslech, tak i paní Lenka tam právě říkala, že buď to člověk cítí, má to v sobě, anebo to nemá. A tak to prostě i ten člověk, který to nemá, tak ho nemůžeme zavrhovat a musíme s ním komunikovat. A přesvědčovat ho. Argumentovat. Ty správné cesty. Ano. Tu cestu. Ano. Dobře, tak děkujeme moc krát, už tam máme další. Tak už má někdo další, Kocho, tak děkujeme za první vaši. Dobrý večer, přejeme, dobrou. Dobrou. Tak já počkám, až vypne Pepa telefon. Tak a teď je mu další. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu. Zdravím. Dobrý večer. Já bych chtěl poděkovat všem posluchačům Svobodného rádia, který mě dneska gratulovali k narozeninám na Facebooku. Jo, vy máte tak narozeniny, no to jsme nevěděli. Tak teda my všichni takže vám strašně moc gratulujeme. Všechno nejlepší k narozeninám, hodně zdraví a hodně nervů a sil. Děkuju. A zrovna Pepa ze severu byl jako první, který byl na Facebooku, který mě gratuloval k narozeninám jako dneska, takže mu jim taky děkuju. A pane Vladimíre, a zítra totiž slavím první výročí. Výborně. To už je rok, vidíte, jak to utíká. Tak první výročí, kdy vlastně na frekvenčním rádiu šířím Svobodné rádio, 1. září. Vy jste si to dal k narozeninám. To jste si, ano, k narozeninám. Ježiši. Takže já zítra mám volno, jsou vždy sobota, ale v pondělí bychom se o tom v dopise pořadu nad dopisy posluchačů se k tomu vrátíme, pane Budský. K tomu vysílání. Dobře. A když tak, buďte tak laskav a zapojte se. Tak. Jasně. Jo, pane Vladimíre, ví, jak jste mluvil o tom, že jsou útoky aj jako na Svobodné rádio, tak už mám na počtě Českého telekomunikačního úřadu, že jsou k správnímu řízení. No, to ano, oni vás budou honit, sankcionovat, s tím se dalo počítat. No, tak samozřejmě, já si z toho nic jako nedělám, protože co můžete chtít ve státě, kde právní systém de facto neexistuje, vymahatelnost práva za prvé, za druhý, ve státě, která je označena jako za, jak bych to řekl, za rozvojovou zemi, no tak to je trošku jaksi. Ano, jsme označeni jako rozvojová země, to máte pravdu. A můžu vám říct, a chtěl bych vidět toho úředníka, který mě bude rozhodovat správním řízením, když sami oni vlastně pošlapali principy právního demokratického systému ve státě. To bych chtěl teda vidět. Budu to chtít vysvětlit. Pak nám, pane Budský, řeknete, co se dělo a jak se to vyvíjí, ano? Jo, tak jo. Tak ještě jednou hezký večer všem a ještě jednou děkuju. A i poděkuju i těm posluchačům, kteří mi neblahopřáli, ale to je jedno, ale jsou rád, že posloucháči na tím víc lidí Svobodné rádio, protože, jak už jsem jednou říkal, Svobodné rádio je matka moudrosti
a dobrých zpráv. Děkujeme moc. Děkujeme moc krát. A ještě jednou všechno nejlepší k narozeninám. A už tam letí pozdrav. Tak. Děkuji. Taky. Taky. Naschledanou. Pane Buzky. Tak já se podívám, jestli tady nemáme SMS-ku. Zatím tady nemáme SMS-ku, tak já se vrátím k tomu tvému dotazu, kdy to začalo. V podstatě bych se musel vrátit hlubě. Myslíš, že to jsou amerikanismy? Co amerikanismy? Takové to zhrubnutí televize. Amerikanismy, ne, to je špatný výraz. Amerikanismy, to je slovní. To jsou, já nevím, třeba uploadovat. Jo? To jsou anglické výrazy, které se tady používají, tak jako se dřív používali německý a potom ruský, tak teď se používají americký, to je jasný. Víš, jako podíval jsi se na film a tam bylo shut up. No, samozřejmě, to jsou amerikanismy, no, ale Ježíš teďka nám volal posluchače, já jsem šahal, že ho vemu, a on to vypnul, takže prosím vás, zavolejte ještě jednou a já vás vemu hned to vysílání. Já bych chtěl říct jednu věc, tak je tady teďka, tak teď ho vemu, pak se k tomu vyjádřím. Dobrý večer. Dobrý večer. Vlastimil z okresu Prostějov a vlastně chtěl bych říct něco o tom, co se děje poslední dobou s tím panem VK. No, je to prostě tak, přesně tak, jak říkáte. Já osobně Svobodný vysílač od určité doby vůbec neposlouchám, ale vím, že třeba teď poslouchám mnoho lidí, kteří mají rádi i Svobodný vysílač, a tak bych na ně chtěl trochu apelovat, aby začali asi trochu upozorňovat tam ty lidi, kteří ten vysílač provozují, aby prostě s tím panem VK něco udělali, pokud možno ideálně, aby mu nedávali prostor, protože to, co on šíří, to je vyloženě svinstvo, ale já mám takový pocit, že pan Hlávka, no a jemu podobní, tak oni, i když možná to budou tušit, že ten člověk tam prostě šíří akorát jedy a leží, takže oni vyloženě kvůli nějakému sebezviditelnění a kvůli penězům prostě si ho tam budou udržovat, takže to jsou takový podle mě vlastenci, maštěnci, no je to hrozná ostuda ze jejich strany a opravdu by se nad sebou měli zamyslet, protože dávat takovému individu, jako je pan VK, prostor, tak tím akorát ubližují národu a přitom oni se tam bijou do prsou, kdo ví, jsou to vlastenci, no, přitom tam mají ty své ezoteriky a tady ty různé, no já to ani nebudu komentovat, tam ta sekta chobotnatců a takovým lidem dávat prostor, no teda jako, je to ostuda. A opravdu lidi, co jsou trochu soudní a poslouchají ten Svobodný vysílač, tak by na ně měli začít tlačit, ať se trochu zpamatují a začnou prostě dávat prostor opravdovým vlastencům a ne takovým šmejdům s prominutím. Tak jo, já vám moc děkuji za vaši práci, děkuji za vstup a přeji mnoho sil a poslouchám dál. Děkujeme za zajímavý příspěvek a mějte se. Musím říct, že my nemáme právo se vyjadřovat k programu, to je každého věc. Ano, však to je moje vyjádření. Čistě. Jasně, ano, na to máte taky právo, přesně tak. Takže my jsme zkrátka jiní, my se sem snažíme dostat opravdové lidi, kteří něco vědí, něco dokázali, něco znamenají a mají tomu národu skutečně co říci. Skutečně co říci a o to se snažíme. A to já vám teďka můžu říct teda ještě jednu velmi zajímavou věc. Vlastně já jsem z okresu Prostějov a kandiduje nám tady teď pan Obrtel. A já jsem měl možnost se s ním tento týden setkat a vedli jsme takovou poměrně dlouhou, obšírnou diskusi. A on byl neskutečně mile překvapen, že člověk mého věku, tak mě je 33, což nejsem nejmladší ani nejstarší, ale on byl opravdu velice překvapen, jak já jakoby znám tuhletu problematiku i všechny tyhlety problémy a tak se mě tak udiveně dotázal, ale kde vy máte zdroje? Vy jste úplně perfektně informovaný člověk, kde jsou vaše zdroje? Já jsem říkal, tak pane Obrtel, to víte, tak Svobodné rádio, to je jasná věc, to je prostě záruka opravdu kvalitních informací, které lidi potřebují a tak jako jo, tak kýval a jako myslím si, že byl rád. A tak já ještě díky za vaši práci a my vám taky děkujeme. My děkujeme za to, že nás posloucháte. A že nás propagujete. A propagujete, ano. To já kdykoliv můžu, tak je to čest pro mě. Děkujeme moc. Není zač. Tak jo. Naschledanou. Takže pan Marek Obrtel tam kandiduje a
já musím počkat, až bude sobotní poledne, protože jak mu zavolám v jiný čas, tak nemá čas, ale v sobotu v poledne. Ano, my neděli, máme takovou taktiku, kterou jsem doporučila. Je na obědě, to doporučila Sonja, říkala, zavolej po obědě těsně, to ty lidi jsou naladěný, najedený, takže to, tak to budou se to dělat, to a budou chtít pozvat právě taky k nám. Tak to je jenom, tak žertem. Tak zdravím. Franto? No, dobrý večer. Dobrý večer, Františku. Brna, ano, já vím. Slyším. Já bych začal nejdřív, já víte, že z těch sci-fi filmů vždycky si něco vytáhnu a tady v jednom filmu je to tak pěkně řečený, že vám to musím říct. Je to film Čas po čase, děj se odehrává v roce 1893. V tom filmu pan H.G. Wells vynalezl stroj času. Když se ho ptali, čím určujete, kterým směrem se vydáte, odpověděl jim, a tady to se mi líbí, na západ cestujete do minulosti, na východ směřujete do budoucnosti. Jo, to se mi jako líbilo. Jinak tý závisti, jo. Já si myslím, že závist vzniká tehdy, když druhej má něco, co já nemám. Jo. A jsou pak lidi, kteří to právě závidějí. A třeba příspěvky politickým stranám a hnutím, já mám tady vypsaný za rok 2017, jsou v milionech, že jo. A teď ty strany a hnutí, který neuspěli a nemají tolik peněz, tak si myslím, že závidějí. A pak i napadají ty strany. A bohužel nevím, proč napadají nejvíc SPD, když tady z 8 stran a hnutí nejvíc teda samozřejmě mělo ANO, ale poslední 8 jsou Piráti a SPD je předposlední 7. Jo. ČSSD, KDU, ČSL, KSČM, ODS, TOP 09, všechny měli víc, jo. Mm-hmm. Takže u toho SPD v tom bude teda i něco jiného ještě, že jo? To samozřejmě v tom, to je ten nový zákon o politických stranách, o financování politických stran, který je znevýhodnil. Ale znevýhodnil, protože oni to mají, ty malé politice se těší. Nicméně, pane Franto, ono se jedná o to, že to, co se děje proti SPD, národovecké straně u nás, to též se děje v západní Evropě proti všem lidem a stranám, hnutím, které to myslí s národem a s vlastí dobře. Podívejme se, teď jsou podle mého názoru 20 tisícové demonstrace v Chemnitz a německý mainstream napíše, že tam demonstrovalo asi 1000 pravicových extrémistů. Jo, já jsem to viděla. Já jsem viděla ty záběry. Tam bylo 15-20 tisíc lidí. Podívejte se na Matteo Salviniho. Matteo Salvini je obžalován nějakým provinčním prokurátorem, on si z toho dělá srandu. Sicilským, jo. Takže tady tomuto čelí, pane Franto, tomu čelí všechny národovecké strany po celé Evropě, protože z nich mají strach. No, protože nedělají to, co by oni chtěli, že? Ano, přesně tak. A tady jsou obrovský peníze právě na tu dehonestaci. Ano. Stran. Přesně tak. To jsou peníze a k tomu ještě musíme připočíst ty neziskovky, které jsou placeny ze státního rozpočtu částečně a ze zahraničí, které k tomu jenom přilejvají olej do ohně. K té nenávisti vůči těmto stranám, hnutím národoveckým, no a samozřejmě médiím, jako jsme třeba my, které jsou vlastenecké. Takže není se co divit, ale je to smutné, kam český národ až klesl. No, já vám přeju hodně zdraví, hodně štěstí a musím všem říct teda, že si vás nesmírně vážím, protože to, co vy děláte, to je prostě úžasný. Jo. Děkujeme moc. Františku, my ti taky přejeme všechno nejlepší a jsme rádi, že tě máme. A doufáme, že se uvidíme 13. nebo 12. Já se musím přesně podívat října, kdy budeme mít opět sraz rodiny Svobodného rádia. A protože už se na to lidi ptali, tak je potřeba to upřesnit. Já to musím upřesnit. Já se musím podívat do kalendáře, který den to je. Myslím si, že to je 5. 6. jsou volby. 12. myslím. Já se podívám. Upřesním. Dobře.
Tak já jsem se chtěl zeptat, pan Budský měl kdy narozeniny? Dneska. Má je stále. Ještě má 4 hodiny. Je to aktuální. Má to stejně jako já. Františku, všechno nejlepší, hodně zdraví. 68. Takže přejeme všechno nejlepší, hodně zdravíčka, hlavně toho zdravíčka a pohody. Protože zdraví a pohoda, to je takový motor do dalších dnů. No a já řeknu, ať se ti splní všechno, co si přeješ. Tak. No, kežby. Já přeju teda i panu Budskýmu a vám děkuju. A jinak 12. října je pátek. Takže 13. října, tak. No, tak. Tak 13. října. Aspoň, že toho 13. není v pátek. Tak mějte se taky. Zatím naschledanou. Všechno nejlepší k narozeninám ještě jednou. Jo, díky moc. Naschle. Tak, vážení posluchači, Sami oslavenci. My teď si dáme ze Soňou čtvrt hodinky přestávku. To už to uteklo. A pustíme si místo toho nějakou písničku, ale ve 8:45 můžete zase volat, psát SMSky, už tady nějaké přišly, takže si budeme v tom povídání pokračovat. Tak teď se s vámi loučíme a těšíme se za 4 hodiny. Máme po přestávce, vítám ještě jednou Soňu, ahoj. Ahoj Vladimíre a zdravíme všechny naše posluchače. A než dám slovo vám, posluchačům, SMS-kami, tak bych chtěla Soně jenom říct takovou připomínku, něco ještě k tomu zhrubnutí té naší společnosti a především těch mladých. No, ty jsi říkal, že to začalo někdy v 90. letech, to znamená po 89. roce. Víte, dřív v televizi byly filmy, které nepoužívali taková slova, jaká se používají v současné době ve filmech. A ono to bylo asi dobře. Bylo méně násilí. A potom v 89. roce vlastně se všichni tak jako dívali na televizi, protože tam byly věci, které jsme tady neviděli dřív. Dneska, když se podíváte do televizního programu, tak vidíte, že téměř každý kanál tam má večer co večer americké filmy naprosto nevalné kvality. A v těch 90. letech byli lidé takový, řekla bych, toužili vidět něco nového. Ale ono to pomalinku přerůstalo. Přerůstalo to hrubnutí tam v každém případě bylo vidět. A já právě jsem se ptala Vladimíra, jestli to mohlo mít vliv na to, jak se mluví, jaká slova se používají, protože tím, že v té televizi vidíte, že se používají zcela běžně sprosté výrazy, tak vlastně se to stává jakousi normou, o které jsem mluvila. Je to vlastně moderní. Je to teda strašné, ale ono je to moderní. A když slyšíme mladé, jak se mezi sebou baví, tak mě přecházejí zraky. Ano. To je neskutečné, jak sprostá slova používají naprosto a vlastně běžně. Si ani neuvědomují, co to znamená. My jsme to viděli u vnučky, kdy jsme se jí ptali, jako, jak, co říkají ve škole a ona řekla nějaké slovo sprosté a řekla, no tak to je ošklivý, ale holky tam říkají ještě něco horšího. 3,14 Ludolfovo číslo a Vladimír se jí zeptal, no a víš, co to znamená? No a Vladimír, řekni, co ti řekla. No, že ta holka je pitomá. Ona je pitomá. Oni si neuvědomí. Ale já bych k tomu ještě dodal jednu věc. Zároveň s tím zhrubnutím těch mainstreamových médií, tak šla ruku v ruce programově utvářené myšlení postavení jednotlivých vrstev českého a světového obyvatelstva proti sobě. Vzpomeňme si jenom na slogan předvolební přemluv bábu dětka, kdy se programově postavila mladá generace proti staré, nebo starší generaci. A vytvořil se mezigenerační problém. A
teď si vemte, že třeba, já jsem četl nedávno na Facebooku názor nějaké dívčiny podle toho, právě podle té zaprvé gramatiky a podle toho vyjadřovacího způsobu, tak jsem říkal, že to je opravdu mladá holka, která řekla, že ona by všechny starší lidi 60 let by měli zemřít, aby nesebrávali těm peníze těm mladým. A to je přesně to, co oni chtějí postavit proti sobě generace. Postavit proti sobě třeba intelektuály, dělníky, dehonestují dělnickou práci, na druhou stranu zase si dělají srandu z intelektuálu. Oni chtějí rozbít tu společnost, tu národní jednotu, lidskou pospolitost chtějí rozbít. Protože už to věděli starí Římané, že když se společnost rozdělí, lépe se ovládá. A to je dlouhodobě programově řízené. No a potom také je velmi důležité odmítání autorit. Ano, odmítání autorit, protože bylo to vidět na tom jednom telefonátu toho sluníčkářského mladého kluka, který mi volal do programu na ty dopisy posluchačů, proč nemluvím o americké armádě. A když v tom cyklu o druhé světové válce, přitom to bylo něco tak hloupého, protože já to dělám chronologicky, nejdřív jdu Evropu, potom budu brát Asii, potom budu brát Ameriku, potom budu brát další jednotlivé díly. Ale on o těch amerických válečných akcích nevěděl vůbec nic. To je jenom zblbnutý, vymitý mozek. A navíc řeknu jeden příklad. Když bylo mým dcerám, a jsou to už dneska dámy ve středních letech, té starší je 50 neuvěřitelných, tak dceři tedy, tak když jim bylo, já nevím, asi ty starší 13, 14, 15, já nevím, kolik přesně, tak jsme se dívali na televizi na Silvestra a tam Otakar Brousek, nejstarší, takový distingovaný, elegantní. Krásná čeština. Krásná čeština, z jeho úst všechno. Byl známý z nádherných chvílek poezie, které se úplně vytratily z našich televizí. Tak on tam na toho Silvestra v té uvolněné atmosféře vyprávěl pohádku o princi s knoflíkem na břiše. A končila ta pohádka, on to říkal takovým dramatickým, pamětníci si na to jistě pamatují, dramatickým tónem a říkal, princezo, nesmíš mi nikdy na ten knoflík šáhat. No a ona samozřejmě neposlechla, tak na ten knoflík šáhla a pak pan Otakar Brousek, nejstarší, prohlásil tím svým dramatickým výrazem a princi upadla prdel. A já jsem poprvé v životě televizi toto slovo, běžně používané, že jo, v populaci, slyšel. No a byli jsme z toho perplex, smáli jsme se, protože jsme to nikdy neslyšeli. Podívejte se, dneska se tam v těch filmech a v těch scénkách používají daleko horší slova a nikdo se nad tím nepozastaví. Je to proto, aby ti lidé byli vedení k citové plochosti. Oni jsou ploší, oni nemají cit, protože oni nemají soucit, oni nemají pocit sounáležitosti. A je to přesně všechno toto dělané jenom proto, aby se společnost rozdělila a daleko lépe ovládala. A ještě jsou za to placeni, protože většinou jsou to lidé z neziskovek, kteří dostanou jakýsi úplatek, aby pak šli a vykřikovali někde na náměstí právě ty ohavnosti. A my tady máme telefon, Vladimíre. Ty Pepa ze Severu, ještě jednou pozdravíme. Ještě jednou, dobrý večer. Já chci jenom tady lidi, kteří nás poslouchají, tak chci uklidnit z toho důvodu, protože podívejme se po naší krásné vlasti a všude ty pomníky. Kolik tady máme pomníků? Všude, v každém městě je pomník padlých sovětských vojáků. Ukáže mi někdo pomník amerických vojáků? Je tady někde nějaký pomník? Je v Plzni, Pepo. No je, ale jeden, dva.
pane Kapale. Ano. Ale všude okolo, když člověk jde do přírody, všude jenom historie Sovětů. Ty padly, tak ono, ty za nás padly. Tak ono se taky není co divit, protože v přímých bojích na osvobození Československé republiky, a teď mám na mysli i Slovensko tedy, tak padlo 138 tisíc sovětských, musím říct, vojáků, protože to nebyly jenom Rusové. Ano, a na základě, to nebyli, ano. Na základě zranění, které utrpěli v těch bojích, jich 23 tisíc zemřelo následujících dvou měsících. Na následky těch zranění. A navíc je historicky dokázáno a prokázáno, já na to mám doklady, že amerických vojáků padlo na území Československé republiky 116. No, tak. 116, a to je rozdíl, že? To jsou zase data, já si myslím, že těch 12, i jako nás tady furt ligrují, že tady máme 12 uprchlíků. No to je něco jiného, teďka se hovoříme o těch padlých, jo. Jo, ale já to dávám do souvislosti, vážený pane Kapale, protože podívejme se, co tady mluví Farský za starosty, co tady Topka, Piráti. Pane Bože, mě dneska, já chci naladit téma. Pane Bože, Piráti. Prej jedna, nevím kolik ještě prej kilo může mít člověk u sebe marihuany navrhli. Ne, oni navrhli, Pepo, oni navrhli, že člověk může beztrestně pěstovat na svém pozemku pět rostlin marihuany pro své použití. To není možný, tohle. To navrhli Piráti, ano. A vem si to taková rozvětvená rodina, každý pět rostlin. Oni mají inspiraci v té Kalifornii, že jo, nebo kde to uzákonili. Tak ať jdou tam a podporují tam ty volby, že jo. Proč tady vůbec nějaký pirát se snaží u nás v Česku podporovat ten nesmysl? Když je to vyloženě nesmysl. Ale teď to je přeci jejich účel. Když se podívejme na jejich představitele. Ale to my víme, ale těm lidem to vysvětlit, to je neskutečný. Jako já těm lidem to můžu vysvětlit. Po dobrým, po zlým. Můžu jim říkat i to, co se na tom děje, ale k ničemu to nevede, lidi. K ničemu to nevede. A volme SPD, jsem chtěl jenom dodat, jo. Jinak, Pepo, děkuji, pro vaši informaci, za necelý rok od voleb parlamentních Pirátům klesají preference. A když už to přizná mainstream, tak ten propad musí být sakra velký. To já si myslím, že lidé... Dneska jsem viděl Sanep a furt jsou před náma, no. A tam jsem právě psal, že doufám, že aspoň v těch komunálních volbách, že ty Piráty dostaneme. Já doufám. Protože oni taky nás v těchto těch dostali, že jo. Takže těma jakoby praskými hlasama, že jo. Ano. Takže doufám, že ty komunálky vedeme. Já taky. Musí se dívat na průzkumy. Na průzkumy se musíš dívat očima Churchilla, který prohlásil, že věří pouze těm statistikám, které si sám sfalšuje. Přesně tak. A hlavně člověk musí věřit sám sobě, svýmu egu a zdravým rozumu, selským. Dobře. Tak jak se říká. Tak fajn, děkujeme, Pepo, díky. A svobodnýmu rádiu. Děkujeme a hezký večer. A my tady máme rovno další telefon. Další telefon tady je, ano. Tak počkáme, až to Pepa položí, abychom si ho mohli vzít. Tak. Teď to položil Pepa, ale zároveň položil i druhý telefon. Takže já přečtu SMS-ku. Dobrý večer vám oběma. Pane Kapale, teprve teď jsem přišla k rádiu. Mluvili jste už s panem Radkem Novotným od včerejška. Dík za odpověď, zdravím všechny posluchače, Alena. Paní Aleno, já jsem dneska neměl čas, protože jsem byl dopoledne mimo, měli jsme nějaké dneska jsme měli skutečně prný den. Prný, já jsem se ani nepodíval vlastně na Facebook. Já jsem taky se nepodíval na Facebook a navíc odpoledne jsem mě rozbolila tak hlava,
protože... Že máš třetí prášek už. Protože když se chystá na déšť, tak já strašlivě trpím. Máme tam telefon. Takhle, já teď jemu teda telefon. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím pana Vladimíra i paní Soniu. Zde Pepek z Podolí. Zdravím. Večer. A já jsem chtěl k té nenávisti ještě tak nějak jako trošku dodat, že kromě toho všeho, co jste uvedl, je tu ještě jeden velký faktor, a sice ten, že když společnost ztratí jakýkoliv ideál a stává se konzumní, tak vlastně vítězí ideologie přežití jednotlivce na úkor druhých. A to je další zdroj té nenávisti. Já bych jenom připomněl slova, který jsem si dokonce poznamenal, a pravila jste vy, paní Soňo, že byla to taková vlastně jako otázka s odpovědí, proč vlastně v tom 89. roce vítězil kapitalismus. No protože socialismus se prokázal jako malý nástroj na degeneraci lidí. A já tyhle ty vaše slova podepisuji. Já ještě dodám, pane Pepku, jednu věc. Já jsem stejně jako Lenka Procházková přesvědčen o tom, že kapitalismus je na konci své historické dobové éry a že bude muset být nahrazen něčím lepším. Nebude to socialismus, nebude to nic jiného, ale bude to něco, co bude mezi kapitalismem a zprofanovaným socialismem, a hod se na to bude muset vymyslet nové téma, nový název. Ale ten kapitalismus, který tady teďka vládne, já jsem přesvědčen o tom, že je na konci své éry. Že k tomu je potřeba ještě, aby lidé si to uvědomili, a právě ten individualismus je tlačí na opačnou stranu. No přesně, a to je uměle tlačený. No, já mám příbuzný i v té Francii, jak jsem vám kdysi říkal, a žijou tam hrozně dlouho, a oni říkali, že vlastně v době, kdy existovala planeta rozdělená na dvě poloviny, tak vlastně v té Francii nebo v těchto zemích byl vlastně ten kapitalismus dost silně sociálně vyfutrovaný, a to v zájmu právě jedině toho, když je rozdělená planeta, tak aby existoval vnitřní sociální smír. Máte pravdu. Bipolární svět, který tady existoval do 89. roku, do pádu Sovětského svazu a celého toho východního bloku, tak bipolární svět v podstatě zaručoval pro obě strany, aby se snažili pro své občany dělat v podstatě to, co mohli nejlepšího, z jednoho prostého důvodu. Protože obě strany se obávaly, aby se občani nevzhlédli v tom druhém systému. Takže to nejlepší, co mohlo pro svět existovat, byl tento bipolární svět. A jakmile v 89. a respektive 92. roce rozpadem Sovětského svazu skončil, tak to ovládl tento ten bezbřehý keynesiánský kapitalismus, a to je to nejhorší, co nás mohlo poškat. A nejenom nás, ale i ten Západ. Proto tam je ta migrační vlna, proto tam jsou ty problémy, protože tam začal ten v podstatě ten kapitalismus reprezentovaný těmi 13 nejvlivnějšími bankerskými rodinami, začal uplatňovat svoji nadvládu nad světem. Přesně tak, já si vzpomínám na 90. leta, když mi ty příbuzní říkali, že to byste Češi koukali, jak teď ve Francii kapitalisti utahují šrouby. Padali jeden sociální program za druhým, ale ne jako na jednou takovou tou, jak... Salámovou metodou, ano, děkuji. A výsledek je ten, když se podívám jako obyčejný občan, že vlastně na obou stranách té rozdělené planety ty občani se měli nejlíp, když ta planeta byla rozdělená. Je to strašný paradox, ale je to tak. Ale to je logické, prosím. To je logické.
Protože uvědomte si jednu věc. Jestliže máme nějaký skupinu lidí rozdělenou na dvě půlky a jedna se bojí druhé, jedna se bojí zaútočit na druhou, tak je tam takzvaný sociální smír. Jo, a ten teďka padl a oni svědí, že si můžou dovolit maximálně, co chtějí, protože není síla, která by se jim postavila. A lid to v žádném případě není. Co existuje lidstvo lidstvem, tak se nikdy lidi proti vrchnosti nepostavili s malými výjimkami, ale v globálním měřítku vůbec. Máte pravdu. No a poslední takový podotek, já jsem si osobní nenávisti taky užil dost, zejména těch posledních letech, vrcholilo to při druhé volbě pana prezidenta, kdy vlastně mý kamarádi, se kterýma jsem v 80. letech působil v amatérském folku, tak mě zavrhli, prokleli mě, ano. Protože jsem příznivec Zemana. Byl jsem označen komunistou, kryptokomunistou, ty zprostý slova nenechám, to nebudeme tady dávat do éteru. A mám někdy takový pocit osamocenosti, takže bych chtěl touto cestou poděkovat vám, paní Soně, paní Ivetce, celému rádiu, jo, i panu Martinovi samozřejmě, za skvělý pohlazení na duši. A budu se moc těšit, jestli mi zdravíčko dá a možnost přijet se konečně podívat na ten sraz. 13. října. Takže se těšíme samozřejmě. V tom květnu mi to bohužel nevyšlo, protože mě zradili lidi, kteří mě slíbili, že mě tam dovezou, protože já tam veřejnou dopravou nedorazím. Nic, mějte se hezky, přeju hezký večer, ještě zdravím pana Budského k narozeninám a děkuju za velice hezký pořady, nejen ten dnešní, ale všechny ostatní. Děkuju a dobrou noc. Děkujeme taky moc a nashledanou. Tak, teď tady máme zase ještě Frantu Kabrnu, takovému. Tak, Franto? No, dobrý večer, tady ještě jednou Franta Kabrna. Ještě jednou večer, krásný. Vysvětlíte mi jednu věc. Já jsem 29. září 2017 pan Farský hovořil na Novinkách o úspěchu, tam jsem přesvědčen, když se to nepovede, stáhnu se z politiky. Ale on je v politice dál, ne? Ano, samozřejmě. Tyto prohlášení, pane Franto, tyto prohlášení politiků se nedají brát na velkou váhu, protože ti politici kecají. Asi ani nic jiného neumějí. Nic jiného neumějí. Takže takových prohlášení už tady bylo. Vemte si, kolik herců před volbou prezidenta druhou volbou tvrdilo, třeba pan Klus a další, že kdyby vyhrál druhou volbu prezidenta, přímou volbu, zase Miloš Zeman, že budou emigrovat. Paní Aně Geislerová a další takovéhle pipky. A jsou tu do dneška. Kam pak by emigrovali, když by nikde za hranicema po nich neštěk ani pes, to jsou jenom takové keci. Nic jiného. Můžu se podívat na Václava Havla. V podstatě korito je korito, že? Přesně tak, korito je korito. Dobře, tak jo, tak to jsem chtěl jenom vědět. Mějte se hezky. Hezký večer. Václav Havel tak nesliboval, že nebude kandidovat. A ty to máš paměti, byl jsi konec konců ve federálním shromáždění. Takže říkal si přímo při první volbě, prohlásil také. O to neusiloval, a že teda chce dovést zemi k prvním svobodným volbám a potom, že se bude věnovat dál své dramatické činnosti a činnosti divadelníka, psát hry a knihy. No a podívejte se, nakonec to dopadlo tak, že nedodržel ústavu a byl čtyři volební období, byť jedno bylo necelé, tak byl prezidentem republiky. Nevím, jestli je větší hrůza. Nevím, měl se věnovat dramatické činnosti, která za nic nestála, protože to prezidentování bylo ještě horší. Samozřejmě tou dramatickou činností
mohl ovlivňovat negativně, myslím, protože bylo strašné ty hry, co hrál, já je mám všechny. Tak jenom ty, kdo by na to přišli, bývali, ale bohužel tím prezidentováním ovlivňoval celý národ a celý stát. Mám tady SMS-ku od paní Aleny. Dobrý večer, paní Aleno. Dobrý večer. Dobrý večer vám oběma. Pane Kapale, teprve teď jsem přišla k rádiu. Mluvili jste už s panem Radkem Novotným od včerejška. Dík za odpověď, za všechny posluchače. Alena, nemluvil, protože jsem to před chvilkou říkal, já jsem dneska neměl vůbec čas. Takže se k tomu budu chystat. A zítra zase mám, zase se k tomu nedostanu, protože zítra musím jet na setkání kandidátky SPD do komunálních voleb, kde musíme si udělat strategii toho předvolebního boje, protože teď o prázdninách byli ti lidé většinou pryč, ale od září to vypukne, takže ale možná se k tomu dostanou v neděli. Já jenom podotýkám, že Vladimír toho má skutečně hodně, protože ještě dělá poslance ve městě Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, a ta činnost je taky docela náročná. Právě ve středu, když jsi byl na schůzi, kdy jsme tady měli pana Nigrína, takže asi takhle snažíme se to vždycky nějak vyplnit. Není možné, aby Vladimír opravdu jako stíhal úplně všechno. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Irena. A, dobrý večer. Pane Kapale, paní Soňo. Dobrý večer. A taky toho narozenin, tak jim děkuji. Prostě tomu, co mi nechal zahrát, tak mu děkuji na ty narozeniny. I ten pán druhý, já nevím jméno. Jeden se jmenuje Leoš Budský, ten vysílá frekvenční rádio a druhý... No, ten mi nechal zahrát tak. Ortela, tak mu moc děkuji. A k narození nám přeji a taky panu ten druhý taky mu přeju na narozeniny. To je Fanta Cabrna. Tak a pan Cabra, tak ano, a tak mu přeju taky, ano, k narozeninám. Jinak, co mohu říct, taky jsem vždycky bombardována, urážená a mě ty urážky vůbec nevadí. Já když mi nadají, tak řeknu, já jsem pro Ruska, já jsem pro Putina, když mi nadávají, já jsem pro SPD a volit budu SPD. No takové urážky, až jsme měli to vypnuté, že jsme si to museli nové koupit, jak nám to tady vyplí. No a jinak moc náladu nemám, protože jsme zjistili, pejsek má silnou cukrovku, moči má hodně cukru a tak jsem bez nálady a v krvi hodně cukru. Ve středu zjištění, tak jsem velice smutná, až dopláčem je, psychicky jsem na tom na dně, tak, že to mě hodně postihlo. Jináč přeju světu, aby dostal zdravý rozum, aby opravdu už volili SPD a všichni ty malé strany, aby to dali raději SPD a ať jsou pro Ruský, pro Putina, protože ten nikdy válku nedělal na světě, vždycky jenom mír měl a nikdy nikoho nenapadl, jak 250 let Američani a Němci tíhle zničijou náši mládež, zničijou ji úplně, že se prostě taky zničí kvůli drbům, kvůli urážkám, tak ta mládež se úplně zabíjí, chudáček, a nezůstane vůbec žádnej mladej, chtějí, aby jsme brzo umřeli, až jim bude 60, tak řeknu, je, mě se chce žít. No jinak já končím, nebo fakt nemám náladu a přeju vám zdravíčko hlavně. Tak vám přejeme, aby pejskovi se udělalo dobře, aby... Tak. Nějakým způsobem ho přeléčili. No přeléčili. Já nevím, jestli to půjde, je to až 29,15 v krvi. Tak. Mm-hmm. No, oni dneska umí doktoři hodně, no. Takže přejeme pejskovi i vám, aby to dobře dopadlo, paní Jirena. Dobře, děkujeme za zavolání. Děkuji moc krát, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já musím taky vzít nějaké ty SMSky, protože jich je tady hodně. Vážený pane Vladimíre a paní Sou, v jednom z vašich pořadů, když jste ještě vysílal s panem VK, volala jedna posluchačka, ptala se pana VK, zda on zná novináře Udo Ulkopfa. On odpověděl, že ne, pokud pan VK nezná tohoto známého novináře, který pracoval ve Frankfurter Allgemeine Zeitung, tak nemůže žít v Německu. Marie, paní Marie, mám stejný názor a taky jsem to několikrát už řekl. Víte, tady u nás, já už to opakuju po několikáté, půl roku jsem to chtěl ukončit, ale kvůli množství posluchačů jsem říkal, že jsem povinen se překonat jenom kvůli tomu, že těch posluchačů bylo hodně.
Tak teď a byly tam indicie, že skutečně je to to, že říká, že v Německu, tak my jsme se přesvědčili o tom, že v době, kdy měl být údajně v zácpě, tak právě v těchto místech je náš známý, a ten říkal, tady žádná fronta nebyla, bylo to naprosto volný, ale za to v Praze byly strašné zácpy. Takže uvidíme. Tady další SMS-ku, kterou poslal náš Josef ze Středočech. Zdravím vaši skvělou dvojici i posluchače. Mám zprávu. Pan VK na SVCS ještě vysílat, ještě nevysílá. Vymlouvá se Josef. A teď mi poslal další, to bylo ve 2029, tedy před chvilkou. Stále ještě nevysílá Josef ze Středních Čech. Tak uvidíme, jak to tam dopadne, ale jak říkám, je to s tímto člověkem podivné. Takovému další SMS-ku. Příjemný večer, paní Soňo a Vladimíre. Je to tedy od AEN velice neprofesionální, teda Aeronetu, zákaz pro celý personál Svobodného rádia. A oni si mohou poslouchat vaše rádio, jak se jim zlíbí. Před volbami roku, před rokem jsem zpočátku tak trochu doufala, že to vzal za špatný konec, ale nyní je jisté, že je to cílené od VK. Týden před rozvířením současné kauzy z SPD říkal na Svobodném vysílači, že Tomio Okamurovi 100% věří. On se sám hezky občas odkope a až na určité výjimky tam nevolejí tak uvědomělí posluchači jako do Svobodného rádia. Ještě přání a štěstí pro dnešní oslavence pana Budského a Frantu Kabrnu přeje paní Iva. Tak Soni? Tak to bylo hezké. No, tak já s tím můžu akorát souhlasit s tím, co říkal, protože... Ano, je to v podstatě řekla náš názor, tak má paní Iva má ono pravdu. To tak bylo i dokonce připravované, myslím, i dlouhodobě ten jeho odchod z našeho rádia. A já musím potvrdit, že Vladimír byl vždycky strašně otrávený, když to vysílání pátek, skončilo, a říkal, já už toho mám plný zuby, já prostě... Mě to tak nebaví, ale tak jako kvůli lidem a do toho pořadu šel, no jasně, tak posluchačům a do toho pořadu jdu vždycky s takovou nechutí. A ono se to gradovalo. My jsme už cítili půl roku předtím, než se ta spolupráce ukončila, neříkám zaplať pán Bůh, protože podrazy, když někdo udělá jeden podraz, udělá ho vždycky a to je člověk, který se nestojí, to, jako, není to žádný charakter. Asi ne. Tady píše další posluchač, že zdravím pana Pepu a zklamu ho. Na Slovensku jezdí autobus amerického velvyslanectví a vykládá lidem o v uvozovkách amerických partizánech. Posluchačka Zora. Paní posluchačko Zoro, já se zabývám už dlouhou dobu druhou světovou válkou velice podrobně a já si myslím, že ty moje pořady, ten cyklus druhá světová válka o tom vypovídají a můžu vám říci, že do svých téměř 70 let jsem nenarazil a pátrám po těch dokumentech na jeden jediný doklad, že by za druhé světové války na území české, teda protektorátu Čechy a Morava, a nebo slovenského štátu fašistického, působil jeden jediný americký partizán. Vím o tom, že při slovenském národním povstání tam byli američtí poradci, několik jich tam bylo, ale o tom, že by tam byl opravdu jeden jediný americký partizán, který by bojoval s partizány, tak o tom opravdu nevím. Ale jak známo, tak Spojené státy si ohýbají dějiny podle svého. Neboť je píše vítěz. A v současné době, bohužel, tedy jsou to Spojené státy tady u nás. Bohužel, ano. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapele a paní Soně. Ještě se musím vrátit k vaší debatě s panem Kačerem. Byla jsem znechucena jeho názory. Vy jste byl velice tolerantní. Já na vašem místě bych ho poslala někam. Neznalost a bohorovnost Kačera, jméno nemá jen tak, svědčí o morálních vlastnostech našich tzv. Herců a umělců. Zdravím Magda z Prahy a těším se na setkání se Svobodného rádia. Paní Magdo, víte,
já jsem věděl, že pan Kačer je takový, jaký je. Soňa to tady už říkala, já nevím, řekni to ještě jednou, to je tvoje informace o tom ano, vyznamenání. Ano. Je to ohledně vyznamenání, které v loňském roce mu udělil náš prezident Miloš Zeman. 28. říjnu. 28. říjnu. Kolem tohoto vyznamenání byla taková mediální bouře. Někdo Kačerovi nabízel, aby ho nepřijal a on měl skutečně velké dilema, zda ho přijmout nebo ne. Já si myslím, že to je člověk, který má o sobě docela dobré mínění a myslím si, že on ví, že si ho zaslouží. On si ho zaslouží, to vyznamenání, dobře. Ale další věc je ta, jak ho převzít. A v té době se rozhodl, že sice vyznamenání přijme, ale nedostaví se na Hrad. Prostě on měl strach tam jet, aby se náhodou neznesvářil nějaké svoje přítelíčky a podobně. Takže pan Kačer sice vyznamenání má, ale nepřevzal si ho a je to o tom, on si nechce zavdat. A to bylo i z toho pořadu jasně patrné, že on má takové určité zábrany, on se nechce bavit o tom, co je mu nepříjemné, on vám říká dětičky, ručičky, ale co ty migranti, které sem přivážejí lodě, tam je to obrovský kšeft. Takže těch argumentů k tomu by bývalo bylo hodně, ale Vladimír nechtěl se do toho pouštět, bylo to totiž naprosto zbytečné a ten pořad byl tak jako tak vypovídající. Tak to je přesně ono, proto jsem to taky dělal, abych ukázal, že i lidé, kteří se dokázali, on měl problémy za komunistů, protože si pustil ústa na spacír a proto... No, nebyl to žádný soudruh. Nebyl soudruh, takže on měl rodinu v Praze a jezdil 9 let hrát divadlo do Ostravy a tak jsem si říkal, tak se podívejme na to, jaké budu mít názory teď. Ukázalo se to. Já jsem ho mohl samozřejmě grilovat a mohl jsem ho ukamenovat argumenty, ale je to už starší pán, kdybyste ho viděli, tak byste ho nepoznali pomalu. A navíc, jenom ze předu. Jenom ze předu. A navíc má nemocné srdce, ale tím pořadem jsem chtěl ukázat, že ať se jedná o jakéhokoliv herce z té party, té kulturní fronty, tak je to úplně jedno, kdo to je a v jakém je věku, tak oni drží tu basu loajality se současným směřováním naší politiky. Nehledě na to, že s reálným životem nemají skutečně nic společného, žijí na obláčku, na který si zvykli a myslím si, že vůbec nemají zájem se na tu realitu, na to surový, to, co se teďka děje, tak to je nezajímá. Tak tady jsem dostal soukromou SMS-ku od našeho spolupracovníka Lubomíra Hajmuta. Luboši, máš pravdu, je to tak, došli jsme ke stejnému závěru, ale protože tam je poznámka osobní, takže to nebudu zveřejňovat. Tak teď bych chtěl ještě, tady mi volalo 9 lidí, 9 telefonátů, které jsem nevzal. Máme 8 minut ale... do konce, tak jestli chcete víc, co jste volali a nevzal jsem vám, protože jsem třeba četl nebo někdo hovořil, tak máte možnost. Vladimíre, já bych se ještě vrátila k tématu bipolárního světa. On ten západ byl jakási výkladní skříň. Mělo se ukázat třeba v Německu konkrétně, když jsem tam byla poprvé, byla jsem překvapená, jaká jsou tam odpočívadla na dálnicích a tak dále. Oni měli opravdu spoustu sociálních vymožeností, mnohdy se mi zdálo, že i víc než mi tady. A oni měli být právě tou výkladní skříní proto, aby lidi obdivovali západ, aby si přáli to mít stejný v rámci plánu, který tady byl připravován. Teď máme telefon. Tak se k tomu vyjádřím. Dobře. Tak dobrý večer, už se slyšíme. Dobrý večer, pane Kapale, všichni pozdravuju i ty oslavence a paní Irenu a všichni. Já jenom... Jenom kdybyste nám řekla jméno. Pardon, já Eva Svobodová. Děkujem.
zapomněla jsem. Já totiž, tady jsme zvláštní okres Žďárskej a já vůbec asi nepůjdu vůbec k volbám, protože není koho volit. Není tady SPD zastoupený, není tady ani Tomáš Vandas, jsou tady jenom TOP 09 a tady tyhle ty strany. Takže jsem z toho docela smutná. Tak opravdu nevím, co mám s tímhle dělat. Jako jo. Poradím vám, paní Ivo, to tež, co jsem poradil svému vnukovi při prezidentské volbě. On nechtěl volit prezidenta Miloše Zemana ve druhém kole, protože se mu zkrátka stál příliš starý, příliš nemocný a zkrátka ho nechtěl volit. A ptá se mě, co má tedy dělat, jestli má, když nechce volit Zemana, jestli má volit Drahoše. Já jsem mu říkal, jestli chceš volit migraci, jestli chceš volit ještě větší podřízenost tomu západu, tak vol Drahoše. No to nechci. Tak nechoď k volbám. Protože pokud někdo nejde k volbám, tak jeho hlas zkrátka nedostane žádná strana. Takže jestliže tam není jediná strana, která nebo jediná osobnost, která by stála za to být volena, a z těchto stran já pochybuju, TOP 09, STAN, to nejsou strany, kde by byli slušní lidé, teda aspoň podle jejich politického názoru a vystupování, tak je potom lepší nejít k volbám, než dávat hlas hajzlům. To určitě. No, přesně tak. Ještě bych vám možná doporučila, pokud tam je to vlastně o osobnostech, znáte některé ty lidi, kteří kandidují a právě, že ne. Neznáte. Tak tam nechoďte. Tak asi ne, protože pakliže v některé straně je některý nezávislý kandidát, který se tam přidal, protože by musel, měl by problémy dávat dohromady celou kandidátku, takže někteří se jako nezávislí přidají prostě k nějakému uskupení nebo straně, pak se dá ten jediný člověk třeba vypíchnout a vykroužkovat, ale je to o tom, že ty lidi musíte znát, pakliže je neznáte, tak asi je lepší tam nejít. Jestli tam opravdu nemáte nikdo, tak to je opravdu nejít k volbám. Protože, jak já to říkám, než dát hlas takovému menšímu hajzlovi před větším hajzlem, tak to radši nedám hlas nikomu. No, přesně tak. No, ještě se chci zeptat, co říkáte tomu Drahošovi, jak chce kandidovat do Senátu, no to je otřes teda. Je to otřes a teď je tady problém. Podívejte se, teď má v Senátu převahu sociální demokracie, podle mého názoru je odepsaná. Teď už se budou mít velký problém se tam dostat. Ti, kteří budou, na které přišla toho, protože to je třetina Senátu, se vždycky volí jenom, tak já se obávám, že pan Drahoš bude kandidovat v Praze a Praha je taková enkláva celé naší republiky. Praha a Brno, to jsou enklávy, které jsou pro drahošovské, pro muslimské, výtačské. Žít Brno, to je taky strašný. Přesně tak. A tyto dvě enklávy si mohou a pravděpodobně zvolí takovéto idioty do toho senátu. Jo? No prosím vás, nezlobte se na mě, ale jestli je tady někdo šéf Akademie věd, tak jsem předpokládal určitý inteligenční úroveň. A když se podíváte, jak on vystupoval, jak mu museli napovídat, tak já jsem říkal, no tedy ten člověk, jak mohl vést takový úřad. A slyšela jste docenta Valenčíka, to je kandidát věd, mezi jiným, pan doktor Valenčík, který říkal, no to je úroveň, že byl úplně zhrozen jeho úrovní. Strašný. No, ale já se obávám, paní Evo, že opravdu ho tam ti idioti v Praze bez zdravého rozumu zvolí. To víte, asi jim dělá dobře na oči, když tam dělal tu piruetku. Piruetku a stahování králíka. Mějte se hezky, děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. To je právě problém. Tady mám, děkuji, ta otázka k Janu Kačerovi. Magda z Prahy děkuje za odpověď, takže nemáte za co.
Já vemu teď ještě jednu SMS-ku. A ta SMS-ka je dobrý večer. Co říkáte na to, že všichni, kteří nadávají na SPD a Tomia Okamuru, jsou buď voliči Pirátů, anebo voliči TOP 09. Tak co? Já nesouhlasím, protože to jsou i někteří takový ty pseudovlastenci, kteří nadávají také, nejsou v těchto stranách a dělají všechno proto, aby nějakým způsobem odradili voliče SPD a aby dali hlas tady těm, já řeknu, zvracečům. Oni někteří taky budou volit Piráty. No, tak je to možný. Já jsem se teda konkrétně setkala s jednou mojí známou, jejíž rodiče, ona volila Piráty a já jsem říkala, jak jste mohli volit, teď to jsou takový smažky. Smažky, jo, to prostě ten jejich program, no, to je něco hroznýho, Antifa u Bartoše a oni řekli, to vůbec neznali. Ne. A oni si mysleli, že teda jako budou razit tu svobodu internetu. No to, a co to měli jim, před 8 lety. Přesně to, co i nám se líbilo. A vůbec se nezajímali o program, o to, co je za nima. Že je to taková skvadra lidí, kteří se ani neznají. Že ne, neznali se. To bylo opravdu. Říkám, a přitom to byli vysokoškoláci. Tak asi takhle. Pan profesor Koukolík to říká jasně. Ani vysokoškolský titul neznamená, že tam není vysoká míra stupidity. Tak, tak. Tak máme telefonát, tak dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana z Orlové, zdravím vás. Zdravím. Zdravím všichni oslavence dnešním dnem, protože i můj syn má dneska narozeniny. Gratulujeme. Hardek, tak to gratulujeme taky, to se nám dneska urodilo. Jo, jo. No a chtěla jsem vám říct jenom takový malý takový poznatek, já už jsem to psala i v mailu. Byla jsem na stánku v sobotu z SPD na petičním, no a byli jsme prostě u cesty pod letním kinem, byly tam slavnosti města, no a už to jsme měli všechno postavené, všechno udělané, všechno nachystané, petice k podpisu, přišel k nám sekuriťák s tím, že to musíme posunout o 20 metrů dál. Protože SPD, jako jsme byli jako za SPD, takže musíme ten stánek přestěhovat o 20 metrů nahoru, že oni to tam mají pronajaté a nesmíme tam být. Přitom v loňském roce tam přímo ten stánek pod tím stromem, jak jsme tam stáli u té cesty, byl. Letos, protože jsou komunální volby, tak jsme museli být o 20 metrů dál, aby prostě ti lidé, kteří chodili kolem, přímo kolem toho našeho stánku, nemohli jít kolem, ano, ale ano, byli jsme takové jako postavení bokem. Ano, to známe. No, to známe. No. No, takže to byl takový můj první poznatek. Druhý poznatek byl, že jsem potkala svoji bývalou vedoucí a ta byla na dovolené v Piešťanech. Piešťany, krásné lázeňské město slovenské, samozřejmě zrovna tak jako v Čechách, tady u nás Teplice a spol, plno takových těch lidí, kteří mají tu muslimskou víru. Já jim říkám bubáci. Samozřejmě, ano, samozřejmě. Všichni prostě to ty naše krásné města okupují. Ano, ano. Lázně a tak podobně, no. Bohužel, a to je přesně ono, víte, císař Hadrianus svému synovi říkal, když ten mu vyčítal, že vybírá peníze za veřejné záchody, tak on mu říkal pecunia non olet. A peníze nesmrdí. A přesně to se dá říct o těch lidech, kteří provozují tyto lázně, jak u nás, tak na Slovensku, a berou tam tyhle ty Araby a tyhle ty bubáky, protože oni platí. A peníze, jak známo, nesmrdí, i když se oni nám tady potom budou chtít usazovat, vys modlany na Teplicku, a už teď vyhrožují, že tam Češi nebudou smět. Bohužel peníze nesmrdí někomu. No, no. A lidé jsou prodejní. A lidé jsou prodejní. A oni skupují ty nejkrásnější domy, přesně nejkrásnější pozadí, všechno kolem dokola nejkrásnější a my, co jsme tady byli doma, jakože jsme doma, tak už to bude čas minulý. Že? No a další takový můj poznatek je s tím panem Veta. To je jenom takhle na okraj. My jsme loni začali poslouchat s manželem Svobodné rádio zrovna ten den, kdy jste se s ním rozloučil.
A jelikož ten člověk na nás neudělal dobrý dojem, tak ho neposloucháme. Občas nám přijde nějaký ten mail od známých s těma jeho článkama, no ale čekali jsme, kdy jako veš z kožichu vyleze. No, vylezl o trochu dřív, než jsme si mysleli, protože blíží se volby samozřejmě a potřebuje zase zdiskreditovat ty naše vlastence. Ano, já jsem to čekal, že s tím vyleze, abych se vám přiznal. Já jsem čekal. To už je taková obehraná písnička u něj. Ano, ano. Jinak bych chtěla pozdravit posluchače Severní Moravy, Svobodného rádia, tady, s kterýma jsme se setkali na Ostravici a těšíme se, že se setkáme s váma toho 13.10. u vás. No, to nás moc těší. Že rozšíříme tady tu naši buňku takovou vlasteneckou. To by nás těšilo moc. Z dalších krajů. A abychom to zase dali nějak trochu dohromady. No. Dobře, to je výborné. Výborné, ano. Jo. Tak se mějte hezky. Vy taky a děkujeme za zavolání. Naschledanou. Tak vážení přátelé, poslední SMS-ka. Pane Kapale, pokuste se pozvat pana Luďka Munzera, ten se mi zdá v pohodě a pan Kačer mě zklamal. Dobrou noc vám oběma i posluchačům, ale na Severní Morava. Já za prvé na pana Munzera nemám telefon, za druhé pan Munzer se nedávno vyjádřil, že už se s nikým nehodlá bavit, protože bohužel paní Jana Hlodováčová na tom je velice špatně. To je další věc. A on to velice těžce nese. A já se domnívám, že nemá smysl sem brát umělce, protože víte, oni se znali spolu a hlavně ti starší celá desetiletí nepůjdou jeden proti druhému. Takže já se domnívám, že bude lepší, když se bude zvát další politiky. Tak určitě to nebudeme vyhledávat, ale na druhou stranu nikdy neříkej nikdy. Samozřejmě, pokud by byl někdy zajímavý host uměleckých kruhů, tak ho tady rádi uvidíme. Takže vážení posluchači, já se s vámi budu loučit, protože je už po 9. hodině, tak vám přeji, aby se vám víkend vydařil a teď si poslechnete asi tvoje zprávy, že? Ano, přesně tak. Se mnou se nemusíte loučit, protože mě za chvilku uslyšíte ve zprávách od Terezy Spencerové. Aspoň chvilku tady zůstanu dělat, ale jinak živě. Moc mě těšilo, že jsem tady, Vladimíre, dneska mohla být s tebou, bylo to zajímavé. Ty jsi mi ale neodpověděl na tu výkladní skříň, která to západní Německo a ta západní strana, neměl si šanci. Já se domnívám, že v rámci Kalergiho plánu, který byl připravován, tak ten západ měl být výkladní skříní, tak aby naše ale lidi nalákali. No tak bylo to pozlátko, ale pozlátko se líbí, takže tady vlastně byl takový bohatá země, lidi tam měli vysokou životní úroveň. A další věc, to Rusko, a to jsem chtěla říct, Rusko po druhé světové válce, když přišlo o 20 milionů mužů, 25 milionů lidí. Dobře, lidí. Tak když řeknu 20 milionů mužů, tak oni ho budovali ženy. Tam byla velice těžká situace a ono se o tom nemluví, že vlastně to budování toho Sovětského svazu po druhé světové válce nesly na bedra hlavně ženy. Takže já si jich vážím. A my jsme si to vůbec neuvědomovali. Tak oni byli hodně muži vybití, ale vojáků Rudé armády padlo asi 15 milionů. Těch 10 milionů to byli civilisté, které fašisti povraždili. A bylo jim jedno, jestli je to muž, žena, dítě. Byli to většinou staří muži a děti a mladí chlapci, protože ti v tom produktivním věku byli na té vojně. Ale máš pravdu, tam opravdu po té válce to museli většinou budovat ženy, protože těch mužů se nedostávalo. Ano, silnice, prostě všechno, infrastrukturu. Měly to ty ženy tam velice těžké a my jsme, jak jsem říkala, my jsme si to vůbec neuvědomovali a taky jsme koukali spíš na to pozlátko. Do dneška mě to mrzí. Tak. Já to řeknu jinak, ještě úplně naposledy. Kdyby bývalo
byla, nebo kdyby bývala byla vláda socialistického Československa rozumná, povolila Čechům bez jakýchkoliv skrupulí jezdit na západ, tak ty Češi by viděli, že on ten západ to pozlátko taky nebyl. Že tam je chleba také o dvou kůrkách. Že tam lidé stávkují. Tím, že tam lidé mají svou bídu také, jo? Ale tím, že nám předkládali ten establishment západní, nám předkládal to pozlátko uměle, tak ti lidé tomu věřili, protože neměli osobní zkušenost. A proto tak vesele a s nadšením cinkali v 90. 89. roce klíči, protože jsme si vůbec nedovedli představit, co to je nezaměstnanost, co to je stávka, co to je, že mají lidé dneska někdy důchodci 30 korun na den. To jsme si nedokázali představit. A byla to chyba těch potentátů, protože jsme neměli vůbec osobní zkušenost s tím, jak to v kapitalismu vypadá. Ano, na jedné straně tam byly baráky z bazény a na druhou stranu se vysmívali Rusům, že tam žijou v Pavlatě nějakých bytech, kde mají společnou kuchyň třeba nebo záchod, ale teď ono na tom západě to bylo totéž. No tak ze začátku té po druhé světové válce. Ale nemluvím teď v současné době jsou ve Spojených státech sociální byty, ano. Kde mají společnou kuchyň třeba tři partaje. No nebo taky bydlí v přívěsech, a protože bydlí, nemají ani na ubytovnu. Velké množství bydlí lidí v přívěsech. To tam, a v těch přívěsech tam bydlí i v tom 89. Takže o tom já hovořím. Tak. Takže to už jen od nás skutečně všechno. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne, dobrou noc a vůbec mějte se rádi, protože my máme rádi celou naši rodinu Svobodného rádia. Naschledanou. Takže já se s vámi taky loučím, přeji dobrou noc a já si myslím, že jsme mluvili o nenávisti a tak si poslechneme mezi lidmi, tak si poslechneme teď na závěr, než předám vysílání dalšímu studiu, Jakuba Smolíka a jeho písnička S láskou je líp.